Takže Kopanina H1-1 a my poprosíme samozřejmě o krátké hodnocení trenéra hostů, který asi bude zklamaný, protože inkasovali v nastaveném čase. No, určitě jsme zklamaný, přijeli jsme vyhrát, tak nakonec bod by byl taky dobrý. No. Gól z posledního rohu v 91. minutě. No. Škoda no, pro nás určitě, protože teď se díky tomu strašně vyrovnal zase ten spodek, že jo? Protože domácí se na nás přitáhli na jeden bod. I když mají třeba těžké rozlosování, my máme o něco lehčí, ale na tento hrát nemůžeme. Takže máte ještě obavu o háje a boj o záchranu? Já si myslím, že obavu by měl mít ještě i třetí tým, který je v tabulce, že jo? Což jsou, když to takhle řeknu, třeba Vršovice, ale není možné, aby všichni nějak vyhrávali. Jo? Jako, myslím si, že je furt o něco hrát, protože nikdy nikdo neví, kdo půjde z divize, jestli někdo něco přihlásí, nepřihlásí. Vy jste dneska na Kopaně začali dobře, ale pak Kopaně převzala hru trošku a ve druhé půli, kdyby Poláček proměnil pokutu i kop 2-0, už to bylo asi pro vás těžký, ale vy jste vrátili do hry potom. No tak asi samozřejmě 2-0 v nějaký 47. minutě, to by bylo asi těžký, jo, ale zase na druhou stránku, my jsme z malého vápna hlavičku těsně vedle, jo, já si myslím, že na šance jakoby vyložený to bylo asi vyrovnaný. OK, a po té penaltě Poláčka jste si řekli, že teda stále ještě reálně ve hře. Tak já si myslím, že kluci jsou dost odolní, i kdyby to bylo 2-0, že by jsme furt v té hře nějaký byli, jo, protože myslím si, že znám zápasy, kde se to otočí během 5 minut, třeba padnou 3 góly, jo, nebo my jsme minulý týden s Vršovicem a za 11 minut dali 3 góly, jo, takže jsem klukům věřil a nakonec škoda toho bodu, no, že jsme získali tady. Děkujem. Díky.